Krásné dobré ráno. Já vás vítám u pátého vlogu dne pátý v Brně, který je závěrem poslední. Právě jsme přišli ze snídaní a záběry ze snídaní uvidíte potom na tom úvodu. Chci jenom říct, že teď vlastně možná hodinku a půl budeme tady a potom půjdeme už na hlavní nádraží, ze kterého budou poslední také ty záběry. Možná se ještě stavím mezi zastávce na český a potom budu už na hlaváku, kupím si no taky oběd. Zjistím, že to jsou taky ty mini, co to jmenuje, nevím jak, tak nějak ten přesně obchod se jmenuje mini, tak si tam něco koupím a ve vlaku si to sním. Ukážu vám to záběru ve vlaku a to bude taky poslední, kdy ukončím ten vlog. Snad tam nebude moc lidí, jak minule jsme měli fajně, nádherně, málo. Ze začátku jsme jeli úplně sami, pak se tam přijeli, ale i tak to bylo perfektní. Já hlavně děkuju za všechny sledující na mých videích, reelsů, shortů. Děkuju za lajky, děkuju za všechno. A ještě se rozloučíme a teď jdu ještě relaxovat po ránu. Až snídaně to a pak pojedeme na hlavní nádraží, takže zatím čau. Thank you.
Tak jo, dámy a pánové, já ukončuju tenhle vlog trošku pozdě, protože ho nešlo dřív ukončit. Dejte odběr, like se zvonečkem. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Těším se u dalšího videa, uvidíme, co to bude. A mějte se, čau. Já se dívám na hokej. Slováci a Češi, pojďme!